Automatická elektrárna na střeše domu, na rodinném domu. Logo ERD. Zde je několik možností, jak to zapojit. Obvykle taková nejjednodušší zapojení, co se nejvíce používá, je, že použijeme nějaký střídač. Který připojíme rovnou do sítě, připojíme ho do nějaký rozvodnice domu, rodinného domu třeba, nebo bytové rozvodnice. Takže v okamžiku, pokud tady máme ten střídač, tak pokud vyrobíme něco z nějakých panelů, tak ta elektrická energie jde přímo do sítě. A pokud máme nějakou spotřebu v tom rodinném domu, tak to spotřebujeme. Pokud nemáme spotřebu, vyrábí se víc, než spotřebujeme, tak to jde do sítě a spotřebuje se to prostě v síti. Je to samozřejmě nevýhodný, ale ten přetok jde potom do sítě. Takže taková elektrárna, která má jenom ten střídač, tak na takový střídač už bude zapojeno víc těch panelů. Já tady nakreslím. Těch panelů se většinou zapojuje kolem 16 až 20 do série. Může jich být samozřejmě i méně těch panelů, nebo i víc. Já tady to vyznačím. Takže zapojuje se nějakých 16 až 20 panelů, a může být samozřejmě míň, záleží, co máme k dispozici za panely, nebo až 20, třeba 4 panelů. Buď můžeme mít zapojený jenom jeden string, nebo můžeme mít zapojený těch výstřih stringů. Obvykle se zapojuje jeden až dva stringy, jsou připojený, ale může jich tam být samozřejmě víc stringů. Panel. 16 až 20 panelů, jeden až 4 stringy. V tomto případě, když těch panelů tam máme zapojených víc, tak tam musíme ten string odjistit, tak se to jistí se to pojistkama. Většinou ty pojistky jsou integrované už do toho střídače. Co je důležité, používají se tam pojistky na stejnosměrné napětí. Obvykle se tam používají pojistky v rozsahu 10 až 15 ampér, charakteristiky třeba GR, na 1000 V DC. V okamžiku, pokud ty panely máme třeba na střeše a ten střídač máme umístěný někde třeba na půdě nebo v domě, tak musíme to doplnit přepětivýma ochranama. Ty přepětivé ochrany se umístují vždycky na tom vstupu do toho objektu, kde se mění vlastně zóna, když máme venkovní zónu ochranu před bleskem a vnitřní zónu ochranu před bleskem, tak na těch změně těch zón se to umisťuje. Znamená, že v nejbližším místě, když to vchází do toho domu, se připojí přepětivý ochrany. V okamžiku, pokud máme to, záleží, jaký máme napětí na těch panelech, obvykle to napětí těch panelů zapojených do série, těch řekněme 16 až 20 panelů zapojených do série, mají tak obvykle napětí kolem 400 až 800 V. Je to izolovaná soustava, ochrana se tam používá dvojitou izolací. V okamžiku, pokud to napětí toho stringu bude se blížit spíš těm 400 V, tak nám stačí jenom dvě přepětí ochrany do každého pólu. V okamžiku, pokud to napětí je větší jak 580 V, už tam musíme použít zapojení ne 2 plus 0, ale zapojení 2 plus 1, takže tady ještě zapojíme jednu přepětivou ochranu a ta je potom připojená na zem. Tady to je to přepětivý ochranný zařízení, který je umístěný na tom přechodu z jedné zóny do další zóny ochrany před bleskem SPD. Tu fotovoltaickou elektrárnu na střeše rodinného domu
třeba můžeme ještě doplnit akumulátorovou baterii. Pokud to doplním akumulátorovou baterii, tak já to tady nakreslím, už je to zaplnit trochu složitější. Pokud ty všechny zařízení jsou umístěny v jedné skříni, tak pak tomu říkáme battery box, takže například, když jsme všechno umístěny v jedné skříni, tak v tom battery boxu by byly umístěny v podstatě 4 takové základní moduly. Jednak by tam byl zapojený modul, který obsahuje MPP trackery. Na tento modul, většinou tady ten vstupní modul, kde je MPP tracker, má víc vstupů, pak ta elektrárna má třeba možnost připojit dvou stringů a ten MPP tracker slouží pro každý ten string zvlášť. Takže já to tady dokreslím, takže tady bychom měli další string. Zase každý string má svůj sadu pojistek. V tomto konkrétním případě, co jsem tady nakreslil, ten střídač má dva vstupy, nebo ten MPP tracker má dva vstupy. Každý ten string má svůj vlastní MPP tracker. To je výhodný z toho důvodu, když třeba tu fotovoltaickou elektrárnu máme umístěnou na střeše, je rozdělena do dvou částí a každá ta část má třeba jiný skon střechy. Takže samozřejmě ten MPP tracker zajišťuje, že každý ten string bude pracovat v tom optimálním pracovním bodě, zvyšuje to v podstatě celou efektivitu celý tý elektrárny, když je to rozdělen do těch dvou stringů a každý ten string, když má svůj vlastní MPP tracker. Další část toho battery boxu jsou ty vlastní baterie. Ta baterie většinou se používá baterie typu Lion a ta baterie je rozdělená do bloků. Napětí těch bloků většinou bývá 48 V stejnosměrný. A ty bloky jsou po 50 Ah, takže například bychom tady použili já nevím, třeba 4 ty bloky, tak by nám to dalo třeba 200 Ah. 200 Ah reprezentuje energii 9,6 kWh. Další část ty elektrárny, ta nejdůležitější, je v podstatě střídač. Používá se tam střídač, který má plnohodnotnou sinusovku. Takže už to může napájet veškeré spotřeby a často se tam používá střídač, který je asymetrický, to znamená, že může dávat větší výkon jedné fázi na úkor těch ostatních. Takže pokud by se měli třeba střídač, řekněme 10 kW, tak ten střídač, pokud by nebyl asymetrický, tak by jsme mohli zatížit jednu fázi maximálně 33 kV. V okamžiku, když je asymetrický, takže jednu fázi můžeme zatížit třeba 5 kW na úkor ostatních. A poslední věc, co tam je aktivní usměrňováč, který slouží jednak pro dobíjení té akumulátorové baterie, když nesvítí sluníčko, a jednak samozřejmě nám slouží k dodávce energie do sítě, pokud máme nějaký přetok, pokud ta elektrárna prostě vyrábí a nemáme proto spotřebu. Ještě to celý mezi sebou propojím, takže tady je to propojené na tom stejnosměrném meziovodu mezi sebou, tady je připojený do instalace a tady je přívod. Tady máme 230 na 400 V, většinou soustavě TNS. Tady to je rozvaděč RAC, nějaký domovní rozvaděč. A tady to je ten náš battery box. Jak to celý funguje, jaká je ekonomika toho? Tady je v okamžiku, pokud elektrárna vyrábí, tak nám přes ten MPP tracker, přes tu stejnosměrnou část, dobí akumulátorovou baterii,
případně pokud máme odběr, tak zde je odběr do té instalace. Tady je instalace. Tady je odběr do té instalace. V okamžiku, pokud nesvítí sluníčko a nejsou dostatečně nabitý akumulátory baterie, máme tady přívod ze sítě a zde je přívod energie ze sítě. V okamžiku, pokud nemáme žádnou spotřebu, baterie jsou nabitý a elektrárna nám vyrábí, tak samozřejmě tady můžeme ten přetok můžeme dávat zpátky do té sítě. Tady bych chtěl upozornit, že tady je to vlastně rozdělený a že veškerá ta instalace je zapojená přes ten battery box, takže veškerý výkon běží přes ten měnič. Jo, zná, že se to usměrní a zase se to rozstřídá, tak samozřejmě má to nějakou účinnost, má to taky nějaký ztráty. Ještě celý ten systém, to je to dokreslený, celý ten systém ještě je zapojený, ještě tam většinou bývá v tom battery boxu bypass, který slouží v případě, kdyby se tady něco s ním stalo, tak to můžeme propojit a že se rovnou z té sítě bez té elektroniky, co máme zde, by se napájela ta soustava v tom domě. V tomto případě už celý ten systém je třífázový. Abych to dodal. Když bychom použili jenom ten střídač bez těch baterií, tak může to být jednofázový, třífázový. Třífázový je výhodnější, ale samozřejmě dražší. Jednofázový je povoleno maximální výkon. Jednofázový výkon je povolený maximálně do 5 kW. Pokud by ten elektrárna má větší výkon než 5 kW, už to musí být zapojený třífázově. Aby tady byla nějaká bezpečnost, tak zase tady opět musíme mít nějaký předpěťový ochrany. Takže v tomto případě už těch panelů tam bude asi víc. Takže já to tady dokreslím a každý ten string má svoji vlastní sadu těch předpěťových ochrán. Teď se dá předpokládat, že to napětí bude větší jak 580 V, už tam musí být zapojený 2+1. Samozřejmě připětí ochrany jsou i na tom vstupu i výstupu do toho battery boxu, takže připětí ochranu máme zapojenou zde na vstupu a na výstupu. Tady se používá zapojení 4+0. Takže připětí ochrany jsou celkem složený ze čtyřech boků. Tři bloky jdou z fázových vodičů, jeden blok jde ze středního vodiče, protože tady máme soustavu TNS. To zařízení je poměrně drahý. Ten battery box, včetně těch panelů, v rozsahu, kdyby to mělo nějakých těch 10 kW a příslušný panel k tomu, cena toho se může pohybovat kolem 500 000. Takže samozřejmě to musíme je zabezpečit v případě úderu blesku, ochrany před přepětím. Tam samozřejmě také hrozí, když ty panely dáme na tu střechu, aby jsme si nezavedli ten bleskový výboj do toho domu. Takže tam musíme provést takzvaný ekvipotenciální nebo vyrovnání potenciálu. Takže v blízkosti bateriového boxu si zřídíme ekvipotenciální přípojnici. Označím EP. Pomocí který propojíme ochranný vodič s rozvaděče domu RAC PE, kam jsou připojeny přepětivý ochrany na vstupu a na výstupu ze streamboxu. Dále na ekvipotenciální přípojnici připojíme vlastní streambox a přepětivý ochrany, které jsou na vstupu do objektu, na těch jednotlivých smyčkách, na těch jednotlivých stringů. Přepětí ochrany těch jednotlivých stringů. Ekvipotenciální přípojnici dále propojíme s hlavní ochranou přípojnicí domu, kam je připojený základový zemnič. V případě, když ty panely na střeše jsou umístěny tak, že tam není zaručena dostatečná vzdálenost od hromosforu, pak musíme s ekvipotenciální přípojnicí propojit
i rámy těch panelů. A to je s ním propojení jenom některých panelů. Zde bych chtěl upozornit, že průřez těch vodičů po zpomalení je dán normou a minimální průřez je 16 mm čtverečních. 16 mm čtverečních vodiče s měděným jádrem. Pokud se navrhuje celý ten systém, tak je potřeba to propočítat, abychom zbytečně ten systém neměli předimenzovaný. Takže například tady zde, když třeba na tu střechu bychom umístili nějakých 80 až 90 metrů čtverečních panelů, tak by ta elektrárna mohla mít těch výkon 10 kW peak. 10 kW peak. To je výkon pro standardní zkušební podmínky. Tato elektrárna by mohla mít, pokud by to bylo dobře udělané, byl by tam optimální sklon, bylo by to zastíněné, tak taková elektrárna by mohla mít roční výnos řádově kolem 11 MWh za rok. Samozřejmě sluníčko nesvítí vždycky, v zimním období může být období, kdy další dobu svítí sluníčko nebude, bude pod mrakem, bude padat sníh a tak dále. Takže neobejdeme se ještě bez nějakého dalšího zdroje. Pokud jsme připojeni na síť, tak není problém odebírat energii ze sítě. Takže tedy si můžeme představit, že tady ze sítě, řekněme, bychom odebrali řádově při té instalaci odhadem asi tak 1 MWh za rok v nějakém zimním období. Když to spočítáme dohromady, takže celkem bychom měli do toho systému by přitěklo 12 MWh za rok. Jaká je spotřeba? Spotřeba. Tak běžná domácnost má spotřebu, nebo takový větší nebo menší rodinný dům, má spotřebu kolem 3 MWh za rok. Pokud je to nějaká větší domácnost, větší dům, kde prostě těch zařízení víc, je tam větší počet osob, tak to může mít spotřebu 5 MWh za rok. Pokud to je samozřejmě bez ohřevu teplé užitkové vody. Pokud jsme tam měli ještě ohřev užitkové vody, třeba nějaký bazén, nějaký čerpadla, filtraci a podobně, tak ta spotřeba, nebo nějaký kamerový systém, tak ta spotřeba může být i samozřejmě vyšší. Takže tady vidíte, tady se do té spotřeby samozřejmě musíme taky započítat vlastní spotřebu toho bateriového boxu, která je značná. Trvalý odběr toho celého systému, včetně nějakého monitorování, dálkového přístupu a tak dále, je řádově 100 až 200 W. To je trvalý odběr toho zařízení. Pokud nás započítáme ještě nějaké ztráty a tak dále, tak v podstatě vlastní spotřeba toho systému je řádově 1 MWh za rok. Takže si představíte, že pokud bychom měli nějakou menší rodinný dům, kdyby ta spotřeba byla fakt malá, tak a umístili bychom tam nějaký bateriový systém, tak vidíte, že to je v podstatě, by nám stoupla spotřeba. U většího systému už samozřejmě tu vlastní spotřebu nám pokryje ten fotovoltaický systém. Tady stejně, když to tady propočítáme mezi sebou, tak kdyby se měli vlastní spotřebu, řekněme, větší dům, měli 5 MWh, tak to se napíšu MWh za rok, plus vlastní spotřeba 1 MWh, takže to máme 6 MWh, ale výroba je 11, ze sítě jsem se pokázal, že bereme 1 MWh, 12, tak by bylo přetok do sítě téměř 50%. Jo? A vzhledem k tomu, že když máme přetok do sítě, tak za tu elektřinu, kterou dáme do sítě z fotovoltaické elektrárny, v dnešní době téměř nic nedostaneme. Takže tady je vhodný potom ten systém doplnit nějakým třeba boilerem. Takže pro nějakou, řekněme, větší rodinu by ten boiler, který mohl být větší, mohl by mít třeba 300 litrů. Takže takový boiler ohřev ty teplý užitkový vody může mít roční spotřebu řádově 4 MWh za rok. Ten boiler nám značně vylepší tu bilanci, takže v okamžiku, když tady uděláme celou tu sestavu,
tak spotřeba domů bychom předpokládali 5 MWh, boiler ohřev teplý užitkový vody, TUV, by měl 4 MWh, to je 9, vlastně spotřeba 10, takže přetok do sítě by byl řádově 2 přetok do sítě by bylo řádově 2 MWh, takže to tady doplníme 2 MWh, tady máme 5 MWh spotřeba a tady jsou 4 MWh. Ten boiler, pokud máme tam nějaký battery box, tak je výhodný ten boiler připojit přímo do toho battery boxu, protože ten battery box nám bude řídit nabíjení toho boileru, když je dobejná baterie a když nám vyrábí fotovoltaika, aby zbytečně docházelo k těm přetokům do sítě. To je vidět, že takový 10-kW systém na nějaký běžný rodinný dům je téměř až moc velký. Víceméně by stačilo tak asi poloviční výkon. Z toho důvodu taky samozřejmě, to je jeden z těch možných důvodů, je, že pokud máme nějaký malý fotovoltaický elektrárny, tak do výkonu 10 kW nemusíme mít licenci. Takže běžný rodinný domy vydáme se s těma instalacema do výkonu řádově 10 kWh. 10 kWh už je skutečně jako hodně na běžný rodinný dům. Pokud byste chtěli si naštěvat nějaké další informace ohledně instalací fotovoltaických elektráren, doporučuji vám publikaci nebo příručku fotovoltaické systémy, kde je vše podrobně popsáno. Děkuji za pozornost.